Město Ostrov organizuje ve spolupráci s Domem kultury, Základní uměleckou školou a Městskou knihovnou veřejností oblíbené vítání miminek. Slavnostní akt probíhá v obřadní síni Staré radnice. Další termín pro letošní rok připadá na 28. září. Přihlásit se je možné e-mailem na adrese matrika@ostrov.cz nebo telefonicky na čísle 354 224 934.